Zdravím všechny, já jsem Natreus, je to další video. Tentokrát si uděláme představení a ukázkový gameplay hry Cesty osudu v originálu můžete znát jako Destinies. Jedná se o příběhový, nikoliv však kooperativní titul, určený pro jedno až tři hráče, s délkou herní partie něco mezi dvěmi až třemi hodinami a doporučeným věkem 14+. Krabici tady máme v češtině díky vydatelství Rexy. Jinak tedy ještě zmíním, že ke hře potřebujete aplikaci, ať už mobilu či počítači. No a koho zajímá, jak se tahle ta hra hraje, jak to celé funguje na stole, nechce posadí a můžeme se do toho pustit. Video bych rozdělil do několik částí. Nejdřív se podíváme na tady tu fyzickou hmatatelnou část na stole. Řekneme si, jak to spolu funguje, co vlastně o to máte čekat pak přejdeme do aplikace a pak si dáme ukázkový gameplay. Ukázkový z toho důvodu, abych vám neskazil ten příběh, dáme si tam pár kol, ale každopádně, kdyby bylo několik názorů, že chcete vidět celý scénář, prošli za nějakou konkrétní postavu, tak asi pak nebude problém to, když tak ještě natočit a dáme si jenom tu ukázku. Každopádně, koho by nezajímalo to představení, může si kliknout rovnou na gameplay a zase, kdo si nechce prozradit ten gameplay, tak se může kouknout jenom na představení, aby zhruba věděl, co od toho čekat. Takže nejprve tahle část. Vy jako hráči máte na výběr z pěti scénářů. Nejlépe si je dát hezky tak jako postupně za sebou. V každém tom scénáři naleznete tři různé postavy. Takže celkem se tady dá hrát za 15 postav a každý hráč má svoji vlastní postavu. Není to kooperativní hra, takže každý hráč seduje svůj vlastní osud a to bych tady chtěl vyzdvihnout, protože to mi přijde jako velmi důležitá a zajímavá věc této hry, protože eh, někomu se to možná může zdát divný, že hraje příběhovku, ale vlastně jsou ty hráči proti sobě, ale berte to tak, že vy prostě jako vytváříte, jak kdyby nějaký jako román, jak, nebo nějaký film, prostě scénář k filmu nebo něco takového a vy i když jste proti sobě, tak prostě u toho stolu prožijete dohromady nějaký příběh, který se zakončí nějak. Protože skončilo tak, že některý z hráčů ten svůj osud naplní a ten druhý ne. Nicméně vlastně jste vytvořili příběh, který pak jako sdílíte spolu. Jo, takže prostě tahle ta postava nenaplní svůj osud, ale ve finále to vůbec nevadí, protože nějakým způsobem do toho, do toho prostě vstoupila, jenom na konci nemá to, tak a teďka jste se stali králem této říše a vyhráli jste. Ne, prostě uvidíte to z pohledu toho, té druhé postavy a ten se stal král říše a vy jste zemřeli nebo jste byli vyhnáni. Když to řeknu jako velmi takhle, tak to tam není, ale jako něco tady v tomhle v tom duchu. Jo, takže to, že jsou ty hráči proti sobě, tak já tady beru jako velký plus, to by jsem chtěl zmínit rovnou na úvod. No a teďka to fyzický. Každý hráč má svou hráčskou desku. Jo? Což je teda produkčně velmi pěkná věc, když se podíváte zase v více vrstvý karton, nikdy se vám tam neutíká, jo? vypadá to graficky velmi pěkně. No a teďka jak to funguje? Vy jako hráči tady budete mít vlastně kartičku té postavy s tím vaším osudem, jo. To k tomu pak přijdeme, nebojte se. Pak tady máte výřez, kam si dáváte kosky, mince a různých zkušenostní žetony. A ano, tady v té hře se háže kostkama. A pak tady máte e, tři stupnice dovedností. Inteligenci, obratnost a sílu. Pak tam máte ukazatele, to jsou tyhle ty pinčliky. A vlastně ta hra funguje tak, že vás vyzve v nějakém momentu, udělej si test na sílu a vy vezmete kostky, hodíte, vezmete součet, No a vlastně vy splníte tolikrát nebo tolikrát jste úspěšný v tom testu, pokud ten součet těch kostek je větší než tam, kde máte vlastně ten ukazatel. Jo, řekněme, že to bude, aby to teda, když jsem hodil takhle málo, aby to bylo třeba, řekněme, že to je takhle, tak se mrknete na to číslo, hodil jste čtyřku, takže byli jste minimálně jednou úspěšný, jste trojku, přelezli jste čtyřku, ale do šestku už jsme nehodili, takže jsme byli úspěšní dvakrát. Jo, takže tyhle ty stupnice budete mít začátku, to vám ta hra ta řekne jak je máte mít rozestavený jo, něco, něco budete mít třeba tady na osmice a na jedenáce a vy se snažíte v průběhu toho hraní získávat zkušenosti a tlačit tyhle ty stupnice dovedností, respektive ty ukazatele na těch stupnicích dolů protože tím pak máte větší šanci že vám ty kostky budou padat a budete čím dál tím víc úspěšnější většinou je to tak že Každá ta postava má čtyři ukazatele v jedné té stupnici a ne, respektive ve dvou stupnicích má čtyři, čtyři ty ukazatele a v některý má jenom tři, jo, takže prostě jakoby je slabší. A na druhou stranu zase ještě eh, hodně těch začínáte na 11, na 12 ty ukazatele a moc se mi nikdy nepodařilo, že bych jako všechny čtyři jako stlačil nějak dolů, že bych měl na jistotu, že vždycky prostě hodím třeba čtyři úspěšnost. Jo? to je jenom tak, to je jenom tak na zmínku. Takže to jsou ty stupnice a tohle teda má každý hráč před sebou, což vlastně tady mám připraveno. Kostky. Kostky jsou buď hlavní, tyhle ty dvě, každý hráč funguje se svýma dvouma kostkama, a prostě máte na nich, ne, není tam teda 5-6, ale opakují se tam čísla. Je, jednička je tam dvakrát a trojka, pak je tam čtyřka a dvojka. Jo, takže z těch kostek vykřešete nejvíc osm. To jsou hlavní kostky, těch se nezbavíte, s těma můžete fungovat vždycky. Pak jsou tady vedlejší kostky, takzvané kostky úsilí, tady tyhle ty A ty fungují trošičku jinak. Vy jako hráči je budete různými způsoby získávat. Na začátku svýho tahu vždycky minimálně získáte jednu, a pak v průběhu ta hra vám bude říkat, přidejte si další kostku, strať kostku a tak dále. A ještě další věc, že ta kostka není použití. Takže vy si rozhodnete, jestli zrovna tady do toho testu, testu ve kterém chcete použít, i použijete. Jakmile ji použijete, tak ta kostka jde pryč a už ji nemáte. Jo? Takže rozmyslet se, kdy tuhle kostku využít. Tato kostka tam má navíc ještě symbol, tenhle ten, to znamená, že jste úspěšní. I kdyby vám prostě tady padly jedničky, a nedolezli jste na té stupnice nikam, tak s tímhle s tím symbolem jste minimálně aspoň jednou úspěšný. Takže s tím počítat. Nepočítá se to jako číslo, ale jako jeden úspěch. Jo, takže to jsou kostky. Hodně věcí se tady řeší kostkama. Pokud, eh, pokud se něco neřeší kostkama, tak je to jenom prostě nějaká čistá odpověď, ale ty, ty dovednostní věci se řeší kostkama. A nebo pokud, eh, někdy nas, nebo takhle, někdy nastane situace, že vás ta hra vyzve k tomu, hoď kostkama a nebo použij předmět. A na ty předměty se můžeme vrknout teďka, což jsou vlastně balíček tady těch karet. Vidíte, že jich je tam docela, docela, dost a to mám, to mám jakoby tady dva, dva, balíčky rozdělený. A co vlastně na těch kartách nalezneme? Když se mrknete, je tady název, že to je zvíře, obrázek, pak je tady cena v mincích. Mince jsou tady platidlo, což jsou tady tyhle ty žetony, ještě si je teda ukážeme. A pak tady máte dole nějaký efekt. A buď tu kartu máte, pokud ji budete mít u sebe, můžete mít tady vyloženo až pět karet, máte tady takhle pět chlívečků, v jeden moment můžete mít až pět karet. A když máte tu kartu u sebe, tak buď můžete využívat ten efekt té karty, a ještě pozor, ten efekt může být jednorázový nebo nadíl. Buď je tam totiž odlož, to znamená, že v momentě, kdy využijete tu, ten efekt, tak ta karta jde zpátky zase do balíčku a nebo tam je, a nebo tam je stála a ten efekt budete moct využívat pasivně pořád. Tak, a buď tu kartu využíváte s tímhle s tím textem, a nebo právě s tímhle s tím QR kódem. A teď se vrátíme k tomu testu. Ta hra vám někdy řekne, udělejte test na sílu, nebo použijte předmět a vy jako asi když jako chcete otevřít dveře, tak je vám jasný, že vám třeba jsou tady bylinky, budou k ničemu. Ale pokud máte třeba nějaký páčidlo, tak si řeknete, ty jo, tak já nebudu skládat test, ale naskenu ten QR kód a ta hra vám řekne, ty jo, to bylo, to úspěšný, to jste použil správný předmět, jo. Takže v ten moment se používáte tenhle ten QR kód. A nebo se můžete třeba ptát na nějaký předměty u nějakých lidí, který potkáte. Třeba hle, k čemu je mi tohle, a on, on vás navede, to vůbec nevím, to neznám, nebo aha, hm, tohle je zajímavý předmět, ten by si mohl použít na tohle nebo s ním zajít tam a tam. To jenom tak, abyste věděli, proč je tady takhle ten QR kód. Já jsem z toho původně byl trošku nešťastný z toho QR kódu, protože graficky říkám, ta hra se mi strašně líbí, jak je to, jak je to zpracovaný, jo. To, to je jako hrozně hezký, ale tohle mi tady strašně bylo do očí, a nejdřív jsem myslel, že to jako nepřekousnu, ale pak jsem si řekl, že prostě v dneš, dnešní době je QR kód prostě jako na všem, prostě uh, nějaké informace, vizitky, platby a tak dále, všude prostě máte QR kód a nějakým způsobem s ním fungujete. Takže přes to jsem se překlenul a jsem velmi rád, že jsem to udělal, protože z té hry jsem zatím jako nadšený, jestli už můžu takhle dopředu, dopředu, sdělit. Takže to jsou předměty, na nich jsou různé efekty. Uh, asi jako nemá smysl si vysvětlovat, jaký všechny efekty tam jsou. To si vlastně i vy můžete eventuálně projít sami v průběhu toho hraní. Jo? někdy prostě vám to něco, něco, zvedne prostě, někde zase budete moct přehodit kostky, použít kostky, využít ty kostky jinak. No a někdy právě ty předměty sbíráte proto, že ten scénář to vyžaduje, abyste ho, abyste ho efektivně dokončili. Pak se přesuneme k žetonům. Máme tady čtyři typy žetonů. Mince, platidlo. Vidíte, takovýhle kartonový silný karton. Takže zase něco, co víte, že držíte. Pak tady máme žetony zkušeností. Ty získáváte v průběhu toho hraní. Zase, když jste někde něco udělali, neudělali, to vám ta hra dává, tím se nemusíte zatěžovat. Vezmete si ten žeton a pak ho můžete spotřebovat. A ten žeton vlastně vám dá to, že nějakou, na nějaký té stupnici se buď můžete pohnout o dva jedním tím ukazatelem, nebo klidně na různých stupnicích o jeden, a nebo na jedné stupnici každým o jeden. Jo, tohle, tohle, tam máte, tohle tam máte možnost takhle pracovat s těma zkušenostma a tím způsobem tlačíte ty ukazatele dolů, čím se stáváte pak úspěšnější, protože když by vám kosky nepřáli, tak jim půjdete tímhle tím způsobem naproti. Tyhle ty žetony jsou vlastně žetony místa, těma si označujete místa na mapě a pak v aplikaci budete mít odkázan název na to místo. A pak tady máte žetony obchodních míst. A to vlastně funguje tak, že vy, když narazíte na obchodníka ve hře, tak musíte pak připravit jeho karetní nabídku nebo vlastně nabídku předmětů, takže si tam nalistujete podle čísel, čísla jsou vlastně tady dole, to jsem taky nezmínil na té kartě, takže vám to řekne, najděte nebo dejte dva předměty číslo 15, 17 a tak dále. Vy je vezmete, položíte na to tento žeton, tím si tady vytvoříte fyzicky tu nabídku a druhý žeton na mapě dáte na to místo u toho obchodníka. Jo, takže tím máte pak rozlišeno těma žetonama, vlastně, která nabídka patří k jakému místu. Pak tady máme 15 postav, za který se v této hře dá hrát. Postavy jsou velmi zajímavé, různým, různým, způsobem vstupují do toho příběhu. Každý to má z jiného pohledu. Mnohdy se prostě, mnohdy se, nebo většinou se ty postavy nějakým způsobem kříží, protože ten jde do toho příběhu z téhle strany, ten jde z druhé strany, že jo? a každý tam prostě chce naplnit to svoje. No a jak vlastně tyhle ty karty fungují? Já bych tady úplně nechtěl ukázat, co je na druhé straně. Takže řekněme, že si zakrýme nějaký text a nevidíte nic. Ne, tady máte nějaký text, který vás, já takhle naklopím a úplně to nebudete moc přečíst. Tady máte text, který vás vezme do toho děje a dávám takový jako vodítko, jak vlastně vy vstupujete do ty hry, s jakým jako s hrubým účelem. No a pak tady máte vlastně dvě cesty, jak naplnit ten váš osud. No a to jsou pak tyhle ty QR kódy na druhé straně. Vy totiž svým soupeřům neříkáte, čeho chcete dosáhnout. A pak dole máte, kam, kam, když si myslíte, že jste toho dosáhli, kam pak to má, kam máte dojít, abyste dos, jako završili ten svůj osud. No a vy svým soupeřům neříkáte, jak, čeho chcete jako dosáhnout, co je váš osud a oni se to vlastně jako tak nějak v průběhu hraní jako zhruba zjištějí, zhruba si to jako budou myslet, ale neříkáte jim to na začátku. No a vy pak si jako zapamatujete, co, co vlastně jako vás tady čeká a pak když ta hra vás vyzve, zeptejte se na svůj osud, tak naskenujete ten dotyčný QR kód a vždycky vám vždycky vám ta hra prozradí něco k tomu, nebo neprozradí, nebo neřekne, že o tom vašem osudu neví nic, to je o... ostatně, ostatně prostě byste viděli v té hře. Takže eh, tohle to jsou postavy, jsou fakt zajímavé a ty příběhy jsou hlavně zajímavé. Takže určitě z tohoto hlediska doporučuji. Poslední věcí, co tady máme, tak jsou mapové dílky, což jsou takovýhle, eh, takovýhle tenký papírový, dílce obou straný. Jedna strana je takhle šedivá, to znamená neproskoumaná, a druhá je takhle barevná. A z těch dílců pak skládáte vlastně herní plán, oblast vašeho působiště. Máte tady hezky očíslovaný, takže vždycky vám řekne, vemte devítku, dejte ji tady tou stranou, většinou teda pokud dáváte nový dílky, tak je dáváte neproskoumanou stranu nahoru. A Máte tady i severku, takže víte, víte, jak ho natočit. Skládá to takovou hezkou, hezkou mozaiku do sebe. Pak ještě si můžeme vrknout do krabice, protože krabice stojí za zmínění, protože má poměrně povedený insert, jo, vyjdou se sem hezky karty, kostky, ty žetony si se můžete dát, já je mám teda v pitlíčkách a taky se tam v pohodě třeba tady vejdou. A pak tady máte, pak tady máte prostor na figurky. Figurky jsou poměrně titěrný, ale zase ta mapa není tak velká a je to s tím aspoň takhle přehledný. Jo, vidíte, tady máme Mikuláše a musíme to ukázat hodně zblízka. Oni jsou jako docela, na to jak jsou malí, tak jsou docela detailní. To je jako, to je jako jo, ale za začátku na to budete koukat přes lupu a říkat e, vlastně, který je ten můj, protože tady mají tři sekeru, tři mají tady meč, pak dvě vypadají jak babičky a tak dále, ale e, dáte jeden, dva scénáře a už se v tom začnete orientovat, protože tak tady tenhle je jasný. E, pak tady třeba docela vystupuje tady tenhle ten e, opat, měch nebo kněz. Pak je tady smrtka s kosou, tak to je vám jasný. Pak e, docela často tam budete mít tady toho, e, tady toho, pána kováře, ten tam taky bude, ten tam taky vystupuje. a pak tyhle ty větší, tak to už, to už jako s tím si jako poradíte, poradíte v hravě. Jo, takže takhle je funkční insert. Já si ty figurky ani nevindávám. nechávám si je takhle v tom insertu bokem a vždycky, když je potřeba něco přidat, tak potom sahnu. Ještě je fajn, že Některý, nebo jako takhle, vy jako moc nevíte, kam jaká figurka patří, není k tomu nějaký rozpis, ale dobrý to, že oni se více, více méně jako vejdou všude. Pokud to není takovýhle nějaký atyp, ale tyhle ty prostě, tak jestli dáte sem, nebo sem, nebo sem, tak to je jako úplně jedno, což je taky fajn, protože známe to, známe to z jiných her, že prostě jako se nám tam pak ty figurky nedaří dostat. Tak, tohle to můžeme dát stranou. No a tím jsme si víceméně řekli, co tady jako máme před sebou. Pak tedy, jak se skládá náš herní tah. Hra nám řekne, teď jste na tahu vy. Pokud hrajete solo, tak jste furt na tahu vy. jinak se prostě střídáte tak, jak vám apka říká. A ve svém tahu první, co získáte kostku, jo, to máte takhle každým paušálně, potom můžete provést pohyb, Pohyb je až o dva mapové dílky, ale musí být proskoumaný. Pokud jdete na neproskoumaný, tak to vlastně zastaví váš pohyb, vy ho proskoumáte ten dílek. A třetí věc v tahu, ve vašem tahu je interakce s tím daným místem, s nějakou postavou a tak dále. A to naklikáváte právě v té apce a tam se vlastně tvoří ten příběh. Takže to je herní tah. No a v tento moment si myslím, že můžeme se přesunout k aplikaci. Já vám ji ukážu tady takhle v telefonu, stáhnete si Destinies, myslím si, že to tam není jako cesty osudu, takže pozor, když to budete hledat, tak je to jako Destinies, ale pak už je to prostě celý krásně v češtině. Vidíte, že tady máte pět scénářů a první teda se jmenuje Zrození šelmy a tady v tady ten moment si můžeme dát ukázkový scénář. Takže Zrození šelmy, dáme hrát, Tak, teď tady máte na výběr. Když e, hrajete ve dvou až ve třech, tak zvolíte toto normální. Pak solo, tady má dvě varianty. Buď výzvu, anebo průzkumník. Výzva je s omezeným časem, takže tam budete mít jenom určitý počet kol. Pokud to nestihnete, tak to budete muset hrát znovu a nenaplníte svůj osud. Tady v tom průzkumníku máte prostě takovou svobodnou vůli a můžete to hrát třeba klidně e, 29 kol. Pak tady máte poslední spojení osudem 2 proti 2, nicméně to bylo rozšíření, které bylo na Kickstarteru nebo na GameFundu, teďka se nechci jistý, nicméně bylo to jako zkrátka je to rozšíření navíc, že byste potřebovali tady tuhle tu desku a další herní komponenty, a pak byste mohli hrát dva proti 2, to znamená, že byste tvořili týmy. A taky zajímavý, docela, chtěl bych to jako někdy zkusit tady z toho pohledu. Nevím, jestli Rexry plánují tohleto rozšíření vydat, nebo respektive jestli vůbec lze tohleto rozšíření vydat, ale minimálně bych si to chtěl vyzkoušet, ale teďka to nejde, pokud si to nějakým způsobem vytvoříte zase, ale jako tohleto byste si teoreticky jako mohli vytvořit. Nebudete mít kosky, o ty se můžete střídat, jinak asi nic navíc tam podle mě nebude. Každopádně my teďka jako pro ukázku si dáme tu výzvu a už tady máte příběh, který je nadobovaný. mnozí, kteří se navrátili, zkravení a zděšení hovořili o Nestůře, o vlkodlakovi lačnícím po lidské mase. Vesničané doufali v pomoc starosty, jenže si býval slavným bojovníkem. Jeho dům však nalezli opuštěný. Zanechal snad své věrné na pospas krvelačné šelmě, či jej postihl nějaký strašlivější osud. A zatímco nestůra číhá v lesích, mnozí se ptají, co chce, odkud pochází, a hlavně jak učinit přítrž této děsivé noční můře. Avšak byli jste také někteří, kteří věděli, že jejich osudy jsou s tímto netvorem různými způsoby spjaty. A tak se tedy cesty osudu začaly poprvé křížit. Tak to jsme měli dubbing od Eirona z Rexher. Myslím si, že je fajn, ale ještě bylo zmíněno, že ten dubbing bude nahrazen nějakým lepším, lepším Profesionálnějším, jo. Takže pokud by se vám tento hlas nepozdával, tak se nebojte, bude tam i lepší. Za mě je to v pohodě, klobouk dolů, že do toho Iron Shell. E, takže tady dáte pak OK a dostanete na výběr pro tento scénář z těchto tří postav. Takže si je tady takhle můžeme vzít. E, někam se nám schoval tady lovec. Tyhle ty teda můžete dát stranou, ty momentálně do hry nevstupují. A řekněme, že si to dáme z pohledu lovce. Tak. Takže tyhle ty dvě stranou. Zakliknete, kdybyste hráli ve více, ve více hráči, tak samozřejmě byste zaklikali ty postavy, které budou hrát. Tak, pak dáte OK. No a máme tady právě to, jak si máte nastavit ty počáteční stupnice, takže inteligence je 5, 7 a 11. Obratnost máme 4, 7, 11, 12. Takže na inteligenci nebude, nebudeme nejlepší, a sílu máme 5, 7, 11, 12. Možná trošku skloním. A slyšíte víc mě než tu hudbu podpůrnou. A pak si máte vzít jednu minci do začátku, abyste nebyli úplně chudí. Máte vyčerpat svoje kostky, to znamená dáte si je tady stranou. A bonus postavy jako svůj startovní předmět si vezme luk předmět číslo 4. Takže vezmete balíček, najdete čtyřku luk a luk má, že v testu na obratnost použij také všechny svoje eh, svoje ukazatele na síle. Jo? Takže takhle jednorázová záležitost, ale můžu vám to velmi pomoci, pokud budete skládat test na obratnost. Tak, pak máte najít figurku té postavy, což je, což je takovýhle paňáček opírající se o hůl. To znamená, že tímto způsobem Tady je dáma opírající se o hůl, tady je další dáma z holí, tady je starší pán z holí a tady máme lovce z holí. Tak. Zatím si ho dáme tady na desku a můžeme dát OK. Tak, teď vás to řekne, jestli máte všechny předměty. Ano, postu ve hře je ukládán. Tak, a už tady rozkládá se mapa. Západní část vesnice, kostel je otevřen všem, radnice je zamčená, na dveřích je závora. Máme teda najít dílek číslo 2, to bude náš počáteční. Víte, že ty jsou dílky jsou takhle hezky barevný, tady máme takhle zasněžený motiv. Tak, pak dáte OK a máte dát tady kostel. Tak, tady apka říká, že jsme... Kostele. OK. Tady dáme boční dílek. Východní část vesnice nachází se zde kovárna a hostinec, takže pokud bychom chtěli pojíst a něco u kováře, můžeme vyrazit tady na východ. Tak dáme OK. Pak tady máme kamenný kruh, dílek číslo 11. Poté dole nám přibyla cesta přes les dílek číslo 25. A nahoře jsou louky dílek číslo 16. Tak, nesmíte si to také rozházet. A to je naše počáteční mapa na který vybudeme budeme startovat, tak si stoupneme tady na nádvoří a dáme OK. Tak, děláš si starosti o bezpečnost své milenky, jestli si nepospíšíš, bestie se jí zmocní. Tak, tímhle tím byste začali, ale my si musíme teďka prozradit, co tady vlastně, jaký je náš vlastně počáteční vstupní příběh a cesty osudu. V tuto chvíli upozorňuji, že uh, budeme tady mít spoiler. Kdo nechce, tak si to může posunout, jo, a může se koukat na to hraní bez toho, aniž by věděl, jaký jsou ty cesty osudu, ale tak nějak, aby to někomu dávalo smysl, co se tady jako odehrává, tak to otajním. Takže teďka si to posuňte, vy co, si to, vy co vás to zajímá, tak si to tady nechte a jdeme na to. Takže tady v tom černý máme příběh. Zasloužíš své paní, teda sloužíš, ježiš, zaslouží, sloužíš své paní dobře. A to už dlouho předtím, než se provdala za toho krutého muže. Když se rozhodla, že se ho zbaví, ochotně si pomáhal. Ale kledba, která ho proměnila, měla proměnit ve vlka, se podařila jen z části. Nyní se ve své napůl bestiální podobě vracím pomstít. Musíš dokončit to, co začala, dříve než bude odhalena jeho skutečná podstata. Oh, takže vidíte, že jsme takovýhle, takovýhle jako, řekněme, trošku ošklivý. Tady někoho, něko, ve vlka a my se ho ještě jako budeme tady nahánět. Takže, no ale tak jsme lovci, no, co se dal čekat. E a pak tady máte právě ty dvě cesty osudu. A buď se snažíte dělat jednu nebo druhou. Já většinou to mám tak, že dělám jednu, jednu ta se mi nedaří a mezi tím se mi ta druhá vyřeší sama nebo <laughs> nějakým takovým způsobem. Každopádně, tady máme dokončit zaklínadlo, najít a přines dva obřadní předměty na křižovatku. Takže budeme s tímhle s tím bychom tady naháněli nějaký dva obřadní předměty, nekonkrétní, ale měli by mít na sobě ten text obřadní. Tady pak je zabij bestii, tak to je asi jasný. E, najdi a přines dva stříbrné předměty ke kováři, jo, takže bychom hledali nějaký meč nebo něco, aby ti pomohl ukovat zbraň k zabití vlkodlaka. Tak to je celkem jako asi tak jasný. Jak budeš připraven, to znamená, budeme mít tady z těch e, úplně tady tyhle ty dva, buď dva předměty, stříbrný nebo obřadní, e, jdi do Černého lesa na jihu, abys naplnil svůj osud. Jo, takže tohle už vás i orientuje na mapě, kam se když tak jako podívat. Takže e, víme zhruba, co dělat, a nevíme, jak toho dosáhnout. Tak, v tomhle v tom momentě už se můžou dívat všichni, ty, co to nechtějí spoilerovat. takže e, já jako lovec zahoji svůj první den. Takže vrátíme se zpátky do apky, máte tady první den a zbývají 8 dnů. Tahle varianta, ta solová, jsme tam dali tu, teďka nevím, jaký to měl název, výzva nebo něco takového, ale ta je, ta je jenom na 8 dní. Jakmile to za těch 8 dní nestihnete, tak je prostě konec a prohráli a ten příběh vlastně zakončíte svou prohrou. Takže, První věc, obnovte si kost úsilí. Tohle je fajn, že to tady připomíná, jo? i když je to prostě jako ve vašem tahu to máte dělat, že byste si to měli pamatovat, a vždycky to tady připomíná. Jo? Na to se docela jako může zapomínat a to je fajn. Takže dáme OK. No a teď už, teď už můžete své volně si říct, kam se vlastně jako podíváte na, na tu mapu. Buď nemusíte jít někam... A můžete rovnou tady interagovat, anebo se rozhodnout někam jít. Můžete jít od ale to tady nejde. Nemůžete pak jít takhle diagonálně, může se chodit prostě jenom takhle jako do kříže. Jo, Takže, takže tady odsaď pak nemůžete jít sem. Jo, postupně, jak budete chodit, tak se to bude odhalovat a budou se tam při, přibývat ty části té mapy. E, řekněme, že v tomhle v tom kole si půjdeme pokecat do kostela. Takže kliknete na kostel, naštívíte místo kostel, potvrdíte a máte tady text. Od útoku netvora se v kostele den co den schromažďují věřící. Někteří byste je považují za boží trest, většina jich pevně věří, že na posvátnou půdu kostela nevkročí. Po odpuštění svých hříchů touží tolik věřících, že pokladnička na milodary je stále plná. Vy, vejdeš dovnitř a v zápětí k tobě přijde kněz, vypadá rozrušeně. No a teďka máte na výběr, co s ním budete dělat. Tohle je prostě pomodlíte se, něco se vám stane. Tady vidíte, že už byste plnili test na obratnost. Takže rozhodnout se, zda to chci dělat, rozhodnout se, zda chci použít kostky, no tyhle musím použít, ale jestli použít i tu kostku ústy navíc, nemusíte, to je na vás. Eventuálně využít efekt toho předmětu, to je taky pak na vás. A nebo tady zeptat se, co ho trápí, a nebo zeptej se kněze na svůj osud. To kdybychom zvolili, tak bychom naskenovali libovolný QR kód a on by vám k tomu osudu něco řekl. Třeba by taky řekl, že o tom neví nic. To se taky může stát. Takže řekněme, že nejdřív jsme takový jako hodný a zeptáme se, co ho trápí. Mám jisté dilema, bez obalu přizná. Měl jsem v úmyslu navštívit cykánský tábor, abych tam šířil slovo Boží. Ale teď mám dva problémy. První je, že bez povolných věštkyně to neudělám. Neměl by vůbec smysl se o to pokoušet. A za druhé, no, na pozadí těch nedávných ďábelských událostí si nejsem jist, zda jsem stále připraven šířit dobré zprávy. No, takže tenhle ten je v takový jako rozpoložení, chtěl bych jako šířit víru, ale, ale asi se jako obává zkrátka. Takže OK, tím jsme si jako vyslechli. Víte, že teď se nám to změnilo, že když jsme si ho vyslechli, že ho můžeme podpořit v jeho v jeho v jeho vlastně jako nějakém osudu. Je to na vás, klidně byste mohli ukončit tak a už se dál o to nestarat, ale pokud vás to zajímá, tak ho můžete podpořit. A můžeme se teďka rozhodnout třeba házet bez té kostky bez té kostky úsilí. Takže zkusíme jenom s těma hlavníma. Pětka. Pětka znamená, že jsme dosáhli aspoň jednoho úspěchu. Tak tam také dáme jedničku a dáme potvrdit. Tak, chápu vás. Kněz je, zjevně, kněz, kněz, je zjevně nesvůj, ale ani tak si nemyslím, že by se mi je podařilo o čemkoliv přesvědčit když čelíme takovým tragédiím. Ach, co si mám jen počít. Vidíte, že ten jeden byl docela málo, takže, jsem, takže mě to vlastně jako tak jako vytrestalo, že ztrácím jednu modrou. Když, když vám hra říká ztrácíš, tak si máte zvednout jeden libovolný ukazatel zhůru, tím se jako zhoršit. Tak řekněme, že třeba si horšíme tuhletu. A když vám říká získat, tak naopak byste dávali libovolný doleva ale získáváme jednu zkušenost, takže tu zkušenost zase můžete pak proměnit a vlastně jako tak asi na tom zle nejste. Tím pádem, že to je vlastně jedna nahoru, a pak dvě dolů. Tak, to jsme použili, vrátíme to, dáme OK. Můžeme ukrát peníze z pokladničky na milodary, což je takové trošku nečestné, ale někomu třeba peníze nesmrdí. A tady můžeme dát pomodlice. Tak dáme pomodlice, a tvé přesvědčení a svědomí jsou čisté, modli by naplní e, novým odhodláním, obnov si všechny své kostky. Tak vidíte, že jsme nešli krást, ale radši jsme se pomodlili a dostali jsme všechny tři kostky, což je jako najednou dobrá situace. Takže ještě eventuálně řekneme, že nebudeme krást a dáme, že naplníme svůj osud. Vezmete prostě takhle... E, jak to, prostě vezmete fotoaparát a namíříte na ten, který chce, se chcete zeptat. Takže zkusíme tohleto. Tak, a ono vám to dá. O takových věcech nic nevím, ale starý stopař by něco mohl vědět. Jo, takže vidíte, že dostanete třeba nějaký takový jako typy, kam byste jako mohli zajít. Dáte OK a konec toho. Tak, to byl veškerý, veškerý den. Teďka, eventuálně, kdyby staral hráli velice hráčích, tak by hrál jiný hráč, jak by, jak by řekla Apka. Ten by nějak do toho příběhu vstoupil, zase by třeba mohl jít do, do toho kostela a e, zase on by s ním mohl mluvit úplně jiným způsobem, a jinak by se tam prostě jakoby vytvářel ten příběh, jo. A jinak by bylo na tu postavu napohlíženo. Třeba on by to šel vykrást, ten druhý, takže už by prostě na ty lidi na něj pohlíželi trošičku jinak. Než třeba teďka na mě, když jsem to nevykrát, jo, Takže s tím s tím ta apka taky počítá, což je taky velmi zajímavý. Takže máme druhý den, máme si obnovit kostku, já mám všechny, takže vlastně teďka jako kostku nezískám, více, jak třeba mít nemůžete. Dáme OK a můžeme někam mít. Takže eh, pojďme se třeba podívat tady eh, na východ, tam, kde byl vlastně ten hostinec. Takže to takhle polotočíte, vidíte, jak to hezky, hezky spolu hraje a kliknete na to. Prozkoumat dílek číslo 23. V této části vesnice je hospoda a domky a krámky řemeslníků. Obyčejně zde bývá rušno, teď je v uličkách pusto a prázdno. Obraťte dílek číslo 23, dáme OK a nabízí nám to tady, nebo vlastně říká nám to, ať tam dáme další dílek neproskoumany a tím rozšíříme mapu, což je teda dílek číslo 52. Mělo by to být uh, rozcestí dvou cest. A šibeniční strom. No. Tady se nám kříží cesty a vidíme tam šibeniční strom. Dáme OK. E, dole nám to říká, že slyšíš vlčí vytí, Les není přívětivý. Na jich, dílek číslo 42. OK. A ještě něco bude ze severní strany, dílek číslo 54. Tam máme prázdné pole. Tak. Přešli jsme teda z kostela sem. Proklikáme se těma neprosklenou dílkama a nabízí nám to nějaký nový místa, se kterými budeme moci interagovat. Tohle je hostinec tedy. Pak tady je kovárna. Najdeme si kováře, o tom už jsme hovořili. To je tento pán. Tak, umístíme tam kovárnu, tak jak nám. A dole je ještě starostův Doom. OK. Tak a teď už si můžeme vybrat, s kterým tím místem chceme interagovat. E, řekněme, že se půjdeme podívat ke kováři. Přece jenom u toho by jsme mohli něco získat. Tak, vidíte, že teďka nás hra vyzvala k tomu, aby jsme připravili kovářů balíček. Takže vy vezme, vezmete dva stejné žetony, označíte si to obchodní místo na mapě. A vezmete tento žeton a najdete tyhle ty předměty. Takže uh, mají to být dvě sekerky, předmět číslo 5. Tak, potom tam je zlodějské náčení. Aha, něco by jsme mohli, něco mohli eventuálně hladce vykrást bez testu, pokud bychom si to zakoupili. Pak je tady meč, předmět číslo 14. Jo, meč zase nám bude dávat nějaký efekt do síly. A past číslo 16. Ta už je tam jenom jednou. Pastička. A jedna kuše, to je předně číslo 27. Tak, máme tam kuši. Ta je dokonce stála, takže ten efekt máte na furt. Pokud samozřejmě budete vlastně tak, OK. No a pak už tady máte klasický, teda pokec, pokračování příběhu. Kovář je úplně zavlen prací. Když se objevila bestie, má kromě běžných povinností na starost práci pro viděšené vesničany, kteří se dožadují ochranných amuletů a přívěsku. Naštěstí pro tebe se velmi dobře vyzná v práci se stříbrem. Mm -hmm. Zeptej se ho na svůj osud, jo, mohli bychom to zase naskenovat. Zeptej se ho na předmět, to znamená, na nějaký předmět, který máte. On by vám třeba, když tak řekl, jak ho využít nebo nevyužít. Můžete něco ukrást, nebo si můžete prohlédnout jeho zboží, a nebo mu dát stříbrný předmět. To znamená, máme nějaký stříbrný předmět, teďka nemám, naskenovali byste to a on by vám k tomu eventuálně něco řekl. To znamená, takhle by vám řekl i klibovolnímu předmětu, nevím, co by nám řekl teďka voluku. Můžeme si eventuálně prohlednout jeho zboží. To znamená, prohlední si jeho zboží kovář je mistrem svého řemesla, a vyrábí špičkové věci. To znamená, ten balíček, který tady máte, si pak takhle projdete a řeknete, o, oh, koupil bych si sekerku, protože by mi dala dva úspěchy v testu na sílu. Meč. Past. Past by mohla být dobrá. Obratnost. Neházej žádnými kostkami, tvůj celkový výsledek je 10. Velmi zajímavá. Past. Jo, že prostě bude se to počítat za desítku, aniž byste něco hodili. Takže pokud to budete mít všechno stlačený po desítkou, tak si, tak s tímhle pastí uděláte docela, docela parádu. A nebo kuše, na začátku tahu můžeš si zvýšit obratnost, aby si, si snížil sílu. Hm? Teda obráceně. Jo, jo, zvýšit, jakoby zhoršit a tohle zlepšit. Tak. Řekněme, že třeba si koupíme tu past. Jo, Takže vezmete past, dáte si ji k sobě, Zaplatíte mu minci, protože stojí jedna. Tu máme, není problém. A tím jsme vyřešili nákup. Navíc věcí nemáme. Můžeme zkusit něco ukrást. No, teoreticky bychom předtím mohli jako zaplatit zkušenost, dát si tohleto dolů a zkusit něco ukradnout. Odhodi mohli bychom odhodit tuhle tu past a rovnou zjíš, že výsledek 10 bez použití těch kostek, a nebo použít kostky, protože jich máme celkem hodně. Takže, e, co chcem? Řekněme, řekněme, že to teda zkusíme kostkama schválně, když budou mít všechny kostky, jak nám štěstí nebude přát. Takže tady nám padly dva úspěchy a tady nám padlo 8. E, tady máme teda osmičku, takže dva a dva, takže jsme čtyř, čtyřikrát úspěšní, takže ještě víc, než by bylo z té pasti. Tak. Máš šanci šlohnout mu pár kousků, uděláš to, omlčuješ přitom své svědomí. Vezmi si libovolný předně z obchodního balíčku. No vidíte, a takhle se získává třeba ta kuše. A mně už to se zase tolik nalíbí, že na začátku tahu můžeš si zhoršit, aby si si zlepšil sílu. nevím, jestli mi to přijde tak silný. Ale vidíte, že můžeme mít meč a ten funguje podobně jako ta past, ale v síle. Což mi přijde taky zajímavý. Tak si vezmeme, vezmeme si tady z kovářova balíčku Meč, už mám hezky tři předměty. Zeptej se ho na předmět. No, můžeme tady zkusit se zeptat na osud. Tak, na okamžik si zamyslí. Přinesem, přineste mi veškeré stříbro, které dokážete najít, a já mezi tím připravím vše, co bude potřeba. Jo, takže v tomto, v tomto části osudu nám říká, tak co bychom mohli zhruba dělat. Opatství, když si dávno noskrývám mnoho pokladů, teď z něj však zůstaly jen trosky, třeba tam ještě něco zbylo a teď nás to navádí, aby jsme někde hledali opatství a tím dostali, eventuálně našli to, co hledáme. Tak řekněme, že třeba už nás nezajímá nic, nechceme se na něj zeptat a dáme konec toho. Tak a zase pokračovali bychom třetím dnem a tímto způsobem by se stále pokračoval ve hře, pokud by jsme to stihli, tak jen dobře, pokud by jsme to nestihli, tak je konec. V tomhle v tom momentě si myslím, že to jako stačí. Vy si jako zhruba dokážete představit, jak ta hra by pokračovala, pokračovala dále. A uh, prozradím jenom, že ty příběhy jsou takový dále víc zajímavější a zajímavější. Ten úvodní scénář je hodně dobrý, ale je to takový, řekněme, skoro jako klasický příběh, jo, nebo prostě, ale pak je to takový jako hezčí, hezký, jak ty postavy do toho vstupujou a e, dos, budete se dostávat i do nějakých jako morálních dilemat, kdy se máte třeba rozhodnout, že třeba něco obětujete, jo, nebo prostě něco uděláte jako takhle, něco uděláte víc jako nečestně, něco čestně a ta hra vás bude stavit do těch možná nepříjemných jako situacích, což jako velmi oceňuju. Takže tohle byla ukázka. Klidně mi napište, jestli vás třeba zajímá, že byste si chtěli prostě projít celý ten scénář, že byste ho chtěli jako vidět, když eventuálně budu mít čas, sílu, tak bych klidně vytvořil nějaký prostě spoilerovaný celý scénář a i třeba s nějakou konkrétní postavou, a nemusí to být třeba ten první scénář, ale otázka je, kolik lidí by se třeba chtělo kouknout na scénář číslo 3 někde z prostředku, aby vlastně si pak jako zkazili ten jako svůj jako hráčský zážitek, když si to prostě jako zkrátka prozradí. A teďka teda nějaký dojmy. Já teda, možná už tu hudbu vypnem. Já teda nejprve, když jsem to viděl, tu hru, tak e, musím říci, že to ve mně vyvolalo to, že to prostě jako minu. E, první věc, jsem viděl ty QR kódy, a jak, jak už jsem zmínil na začátku, já to jako, jako moc nemusím, ale říkám, OK, tak nebudu dávat tady na ten první dojem a přes tady to se překlenu. Protože když se jinak podíváte, kdyby tam ty QR kódy nebyly, tak to vypadá fakt jako krásně, ta, ta mapa je nádherná, produkčně to je fakt jako prostě jako nádherný jednoduchý prostě, tím jak je to v té apce ten gamebook, že jo, tak jasně, tak těch komponent zase není tolik, ale zase není jich úplně málo, těch karet je taky celkem dost a přes to jsem se nějak překonal. Pak jsem říkal, jo, já budu furt jenom jako v apce, jo, ale když si vezmete nějakou jinou hru s gamebookem, nebo prostě s nějakým prostě jako příběhem, třeba Tinted Grail, tak taky prostě jakoby, jo, je toho tam dost, ten je jako, ten Grail je jako produkčně větší a je tam jako hodně toho příběhu, a třeba víc levelování té postavy nebo jiným způsobem jako OK, ale máte jako prostě jako ten tučný gamebook, no a ten prostě hold není tady papírově, ale je v té aplikaci. Takže jsem si řekl, OK, tak s tím prostě jako taky nemám problém, zase nebudu prostě jako něco listovat na stole, i když já to mám jako radši fyzicky si to číst, než, než to mobilu. A přes to jsem se teda překonal a jsem velmi rád, že jsem to udělal, protože jakoby já jsem z té hry nadšený. Mě baví prostě ten příběh, který se tam jako vytváří. A baví mě, když prostě hrajete za více postav, ne jako jeden, ale hrajete s více hráčma a setkávají si tam ty dvě postavy a teďka oni jakoby, každý má jiný ten osud, někdy ty osudy jsou jako podobný nebo potřebují to použít na něco jiného a třeba kolikrát jako scháníte jako stejnou věc a teďka jako ten jeden vámi vykrade před váma, vy se z toho úplně jako můžete zbláznit ale pak zase se to jako přehoupne, že jemu se jako nedaří, něco ho tam prostě jako poškádlí a tak dále. Pak je tam ten moment, že vy už jakoby máte to, co jste potřebovali najít a už jdete do té závěrečné fáze a teď ten druhý ježíš tak tam začne prostě jako by šílet, ještě se vás jako snaží dohnat. A je to prostě jako, celý napínavý a nějak to jako skončí. A je prostě jako zajímavý, že to skončí prostě třeba dobře pro toho jednoho a špatně pro toho, prvního, pro toho druhého, a, ale je to prostě takový jako film, nebo prostě takový jako zážitek. Jo, je to prostě, je to prostě jako krásný herní zážitek. A já teda tu hru jestli můžu ohodnotit, tak ji hodnotím zatím velmi kladně. Já doufám, že ty hře se bude dařit a že eventuálně k tomu vyjdou jako rozšíření. Protože minimálně tuším, že dvě rozšíření jsou. Pak, pak se přesouváte do, do nějaký jako písečný píseční oblasti, takže ty příběhy vás zavedou zase úplně jako někam jinám, že se přesunete třeba tady z toho, nevím, nechci říct stereotypu, že tam je pět scénářů, tak asi hned z toho stereotyp nebude, ale zkrátka přesuneme se do jiného prostředí a mohlo by to být, mohlo by to být zase jiným způsobem pojatý a jinak zajímavý zase jiný příběhy. Jo Takže nebojte se toho, pokud se bojíte té aplikace, tak se toho rozhodně nebojte, protože ten příběh za to stojí když tak jako při nejhorším prostě tu hru pošlete dál, jo. Samozřejmě nejlepší bude to první zahrání. Nejlepší bude rozhodně to první zahrání, protože nevíte, co kde bude. Já nemám s tím problém to třeba hrát dvě postavy proti sobě a pak si to ještě sám v soulu projít s tou třetí. Už jako zhruba vím, co kde je, jo. Jo, jasně, to, co kde jsem jako zhruba potkal. Ale tím, jak to mám z pohledu té třetí postavy, tak tam má zase jako jiný osud a nemám problém si to pak jako i užít v tom solo. Jo? Nebo třeba taky děláme, že hrajeme dva, tak si jako, když ten jeden prohraje, tak si jako neřekneme, co tam ten hledal. Jo? Tak někdy si to jako vydukujete, někdy, když se tomu druhému nedaří, tak, tak třeba nevíte. A je dobrý si to pak vyměnit a ten druhý prostě to zkusí z té druhé strany. Pak tomu asi budete muset dát nějakou chvíli jako pauzu, zapomenou trošku ty a pak si to klidně jako zahrát znova, nemám s tím jako vůbec problém. Jo? Takže tohle jsou moje dojmy na závěr a to je víceméně k cestám osudu ode mě všechno. Jsem rád, že jste se koukali. Dejte mi když tak vědět, jestli vás prostě tato hra nějakým způsobem zajímala, jestli, vás, jestli se vám líbilo tohleto video. Můžete mi dát koment, odběr, like, můžete mi sledovat i na Instagramu a zase třeba u nějakého videa. Mějte se hezky a čau.